Jak vypadá výpočet čisté mzdy v praxi? Tady máme příklad výpočtu čisté mzdy v případech, kdy zaměstnanec obdržel hrubou mzdu ve výši 100 000 Kč a 200 000 Kč. Čistou mzdu vypočítáme tak, že odečteme zálohu na daň z příjmu. Ve druhém případě je vidět, že pokud jsme překročili čtyřnásobek průměrné mzdy, to je 155 644 korun, rozdíl mezi hrubou mzdou a touto částkou, to je 44 356 korun, je zdaněn sazbou ve výši 23%. Zálohy na daň je pak třeba sečíst, dále vypočítat zdravotní a sociální pojištění hrazené zaměstnancem a tyto celkové odvody odečíst od hrubé mzdy, tak abychom dostali mzdu čistou. Od celkových záloh na daň je pak možné odečíst také slevy na dani.